Tady je Anetka, která se skrývá. Tady je Lucka alias Bořivoj, takhle se mi teda představila. Tady máme Natálku, Verunku se přiblížíme. Tady je Verunka. To je naše skoro holčičí třída, teda až na tady toho. Tamhle ještě jeden a tamhle vepředu jsou dva. To je dokumentace. Tady je Kačenka. Tamhle ve dvě. Vepředu jsou nějaký holky, který neznám. Táňo? To je Táňa. Honzo? To je Honza? Honzo? To je Honza. Tady máme Danu, Lída, tady je Lída, tady je hele Karolíno, tady je Karolína, Verča, to je Verča, tam ty taky neznám, se oddálíme my na ty čoč. Péťu, zachytili jsme Péťu. Dokumentace Péti. Holky, jste tam, máte smůlu, jste tam. Zachytila jsem bagetu, kačky. Honzo, jsi tam, nevyhnej. Tamhle vepředu, tu máme Káču. Kačko, podívej se, to je Kačka. Vedle ní nevím, kdo je, neznám. To je Halče. A ona vole. Zachytili jsme ksicht Honzy Nekla.